Myslíme si, že je dost důležitý, aby veřejnost věděla, že to fakt není sranda. Jsem se ráno probudil a bolelo mi celé tělo, oči, měl jsem teploty 39. Máme tady problém, který se ale týká skutečně v tuto chvíli zejména Číny. V Česku lékaři a hygienici aktuálně prověřují 4 pacienty. V České republice máme první 3 případy nemoci COVID-19 působené novým typem koronaviru. Městskou dopravu v Praze bude od zítřka možné využít jen se zakrytým nosem a ústy. Neznáme celkový počet nakažených jedinců v populaci, protože jde o nakažlivou nemoc, která se v té populaci šíří. V zemi se objevil první člověk, u kterého není jasné, kde a kdy se nakazil. Každým navýšením počtu testů nám nevyhnutelně a téměř lineárně narostl počet nově diagnostikovaných. COVID-19 is back with a vengeance in the Czech Republic, where new cases have doubled this month as infections surge at the second fastest pace in Europe. COVID-19 is coming back, and of course, this is a big problem. Czechia is facing one of the most difficult situations in Europe right now. The number of coronavirus cases is rising rapidly. Hygienická stanice je totálně, ale totálně zahlcená. Virus je jiný, náš imunitní systém ho nerozeznává nebo ho nerozeznává včas. Zdravotníci v první linii jsou neustále vystanovováni kontaktům, které pro ně jsou rizikové. Kvůli vyčerpané kapacitě nemocnic sanitky dnes odvážejí 5 pacientů ze Zlína, kromě Říže, Uherského Hradiště do Pražské fakultní nemocnice v Motole. Vláda České republiky vyhlašuje pro území České republiky nouzový stav. Strach nás paralyzuje a co je ještě daleko horší, rozděluje. Stejně nikam nechodila, já se toho korona bojím, tak jsem radši doma. Dám si štamprdle, aby ke mně nemohl.